Oni do ognia z trasy. Oni źle do ognia. Nie gra. Bo wewnątrz, oni są wewnątrz. Musimy tam iść, więc tam fajnie, jeśli mamy, tak tam. Dożywaj, dożywaj. Ha? Chcę nabijać, ja? Z drugiej strony. Nice, 70 me dead. Potrzebuję shield swap now. Kurwa, jak misuju. Kamo, strasznie misuju, ale jakože to je extrémní, kamo. Guard ty pičo. Já jsem si dal grant s kamarou, co pěkný damage je to. Jeden má jedno. Tady u mě, pak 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 to je poslední, není? Třetí, jo, třetí je dozad. Víde tady. Mám rychlejší prstíky, ne? Reloading. Jeden tým je dead asi. Počkej, to jsou všichni? To jsou jako všichni mrtví, jo. Asi jo. Jsem narovaný jak taška z Lidlu, vole. To co je za, to za hlášku, vole, to je něco novýho? Tak já nevím, kámo, vždycky jde z Lidlu s narovanou taškou. No, dneska ráno jsem šel zrovna. Na mě, týpek. Má jedno, je před tebou bufty. Já vím. Máš ho? Přesně bufty, proto nehraju ten. Přesně proto nehraju shotgunou. Ty prostě jako čekáš. Crack jeden. Assist. Možná jeden tým wipenutý. Nebo ne, možná, ale asi. Určitě. Ten jeden tým ještě, já bych je tady podržel. Oni tam musí být, tomu nevěřím, komu, že tam ten typ není. No jakože netuším komu. Jestli tam furt stojí za tím a healuje se. Ještě, dva. Knock. Pěkně, dobře. Typci. Tu. Co já ta svině? Jeden má jednu HP. Ten Pathfinder má low. Okay, no. Já dostávám ještě toho druhého týmu, kámo, charge rifle. Pojďme na ten spot tady nahoru a budem tu. Je tu venit, mě jestli chceš. Aha, počkej, to je sám, on je Krisa, to je sám? Já jsem tam crackl. Jeden má doživejch, tam se rozdol. Flip.
inside the ring. One less thing to worry about. Takže hity jim dávám dobrý, no, ale bacha, tě nedá znova sniper. Jsme měli docela štěstí, že nás nešli pushnout. Já spíš nemám kůže. Mám smoke, když tak. Dobrá, já utečuji sudy. Mám pár lidí, jo. Já krásně něco ještě. Nechoď toho solo. Bacha na toho solo. Nejdu, neboj. Máš tam ten nábor. Dík. Málo, ale aspoň něco. To nevadí. Možná kraftnu teďka taky kamo. Jo, kraftnu. Jsou pod náma. Jako pod tebou? Jasný, no. Ale jsem safe, no. Do píče, skurvenec, kamo. To nemůžu ani píkovat. Dám ti Phoenix. Okay. Já pak můžu hodit účko, kámo, až tam bude. To jsou zdroty. Já mám hodně nejdu, takže když dám účko a nejde, tak by to... Ještě furt tam je ten jeden ten typek, oni musí být venku, ty typci. Na střeše crack? Nice. Dal jsem tam ultinu. Oni ho musí asi pushnout, aby se schovali. Crack. Či crack, hit dostal týpek. Tady za plotem? Jsou všichni za plotem. My jsme tam všichni. Šli nahoru? Je tam účko. Nice. Jeden knock. Jeden crack. Má za 9. Je luvek. To je další čtek. Knock další. Nice, pěkně.